Hradišti města Ostravy vznikla k 1. září 1923 a prapůvodně vlastně kvůli tomu, že Československá republika přijala zákon o obecních kronikách. Úkolem archiváře mělo být zapisovat nebo respektive vést takovouto kroniku pro Moravskou Ostravu. Samozřejmě byl to jenom jeden z úkolů archiváře. Ty ostatní se týkaly té klasické archivní práce, to znamená zhromažďování, sepisování, zpracovávání a hlavně ochrana archivního dědictví města Ostravy. První sídlo archivu nebylo zde, ale na staré radnici. Tam se zdržel archiv jenom velice krátce, odstěhoval se do Mariánskohorské radnice, která přestala v roce 1924 sloužit svému účelu. Pak se stěhoval ovšem ještě několikrát a od roku 1960 tedy konečně je zde v budově bývalé přívozské radnice. Když se prvním městským archivářem stal profesor Alois Adamus, dostal k dispozici jednotemnou místnost osvětlenou plynovými lampami, 100 archů papíru a jednu tušku. Dnes samozřejmě práce archivářů vypadá podstatně jinak. K dispozici je nám celá řada moderních prostředků IT, ať už jsou to počítače, protože většina naší práce dneska se odehrává prostřednictvím aplikací, bez kterých se už moderní archivařina neobejde. V archivu města Ostravy se nachází materiály vlastně z rozmezí, řekněme, 1362 až 2023 momentálně. A je to velice rozmanitá škála dokumentů. Najdeme tady klasický aktový materiál, úřední knihy, kroniky, sčítací operády, mapy, fotografie, plány, diapozitivy i klasické kinofilmy. Toto je ukázka obecní kroniky. Obecních kronik, které máme samozřejmě veliké množství, toto je namátkou, dá se říct, vybraná kronika, ale velice pěkná kronika obce Kunšic. Na té druhé straně vidíme, jakých událostí si kronikář všímal. Nejen těch přímo ze života obce, to znamená, že byla vyloupena obecní pokladna, nejen širšího kontextu, že došlo k železničnímu neštěstí v Ratimově, ale třeba si to toho, že došlo ke změně módy a ženských účesů. Badatelé se nás obrací s širokou škálou opravdu nejrůznějších dotazů. Samozřejmě to může být konkrétně ke studiu určitého materiálu, pokud je třeba nějaký vědecký badatel, student, řekněme, nebo pracovník nějaké univerzity, ale mohou to být i úplně jiné věci, dohledávání příbuzných, genealogie například. Spousta lidí se sem obrací dotazy, protože můžeme potvrdit zaměstnání, školní docházku, nebo když se přesně narodili, to znamená přesné datum i s časem. Samozřejmě, že tyto písemné památky jsou letkdy v žalostném stavu. Aby se dostali do kondice, aby mohly být předkládány badatelům, k tomu máme pana knihaře. Tak knihař, restaurátor v archivu má na starosti vlastně od přířezu kartonu, papíru, výroby krabiček na míru, vazby inventářů, opravy časopisů, starých novin, až po složitější věci, což je restaurování matrik, kožených, pergamenových knih, listin, pečetí a map a plánů hlavně teda. Ty materiály většinou jsou poničené, většinou desky trpí nejvíce, protože se otvírají vlastně. A pak ty listy, vlastně rohy listů někdy chybí, někdy jsou potrhané. A celkově i ta vazba, vlastně to šití vlastně po těch, dejme tomu 100 letech, 150 letech vlastně taky trpí. Takže ty nitě se urvou a musí se vlastně kompletně celá ta kniha rozebrat, zkontrolovat, vyčistit a znova přešít nejlépe do původního stavu, jak byla, nebo pokud nejdou zachránit třeba některé věci jako desky, tak se dělají podobné vlastně těm deskám, které byly původní. Tak, tady vám ukážu vlastně rozebranou matriku a ukážu vám, jak vyspravuju japonským papírem. Dalo by se říct, že se s tím setká každý člověk. Každé ráno, když pije čaj, čajový sáček je z japonského papíru, akorát ne takové kvality jako restaurátorský. Já používám tady tenhle, ten je s impregnací vlastně na zažehlování za tepla. Vlastně nařežu si takovéhle proužky, mám vlastně zničenou stránku, kterou musím vyspravit, natržené kousky vlastně, takže vezmu, mám nahrátou žehličku a vezmu si přesně to místo, které potřebuji, si vlastně zažehlím transparentně. A
archiv má za své hlavní poslání ochraňovat dědictví, písemné dědictví města Ostravy. To písemné dědictví vzniká neustále, nejsou tady jenom středověké listiny, nejsou tady jenom staré městské knihy, ale jsou tady uchovány nejrůznější důležité listiny, které zakládají právní nároky občanů nebo města. A my zajišťujeme přístup tak, aby byly tyto listiny jednak klientům přístupné a jednak byly ochráněny i do budoucna. V Terezově místnosti jsou uloženy naše nejstarší a nejzásnější dokumenty. Konkrétně tady v těch prvních dvou regálech jsou uloženy vlastně naše nejstarší dochované městské úřední knihy. Počínaje nejstarší městskou úřední knihou z poloviny 16. století. Pak tady máme vlastně celou řadu knih účetních, zasedání rady, obecního výboru, knih pozemkových. Tady v tomto prostoru jsou uloženy listiny, teď je asi stovka. Jsou to vlastně naše nejstarší archiválie z pochopitelných důvodů, takže je tady ta listina, úplně nejstarší listina císaře Karla IV. Z roku 1362, plus celá řada dalších listinných dokladů, které sahají vlastně místy až do počátku 20. století. Jako takovou vzácnost a zvláštnost, kterou bych ještě jmenoval, jsou tady vlastně i pečetidla, to znamená vlastně to, čím se listiny pečetily. Tady máme nejstarší archiválii, což je samozřejmě listina císaře Karla IV. Z roku 1362, kterou udělil Moravské Ostravě právo konat výroční trh. Vidíme, že listina je to samozřejmě pergamenová. Když se podíváme blíž, tak vidíme, že je psaná latinsky a bohužel na ní chybí pečeť. U nás samozřejmě naleznete celou řadu aktového materiálu úřadu, které v Ostravě působili, jsou tady uchovávány také obecní kroniky, nejenom Moravské Ostravy, ale i připojených obcí. Najdete tady informace o školách, najdete tady informace o vývoji stavebním Ostravy a jejího bezprostředního okolí. Je tady celá řada fotografií. Ty fotografické sbírky jsou nesmírně rozsáhlé. Je to několik set tisíc negativů i pozitivů. A tato sbírka také neustále se rozrůstá, protože jedním ze zaměstnanců archivu je také fotografka, která má za úkol dokumentovat stavební vývoj a změny, které se odehrávají i v současnosti, protože naše současnost bude zanedlouhou minulostí. Já bych archivu popřála, aby i do těch dalších 100 let měl vždycky štěstí na takové lidi, kteří tady pracují, aby měl pořád dostatek zájemců a příznivců a aby nám všem vydržel co možná nejdéle elán bádat nad svou minulostí a zajímat se o svou minulost.